Ahoj chlapi, tak jsem zase tady. Pokračuju v Jolaně Diamant. Tyto všechny věcičky, co jsem z toho vybral, tak jsou vyšurované, obnovené, jakoby, tak tou svojí krásou. Když jsem se to zaostřil, foťák je tak jako i na hovno. No a vlastně tady to takhle všechno je porovnaný. Je vidět, že to je hezký, vypadá to tak hezky, když je to takhle dohromady. Pružinky nebylo třeba měnit. Ocel je zachovala i po těch 45 let zhruba, tak. Když to přeleštíš, hezky to vypadá. Všechno. Takže toto bylo úplně jako do černa. Takže pokud máte aspoň nějaký vercajčík, tak klidně do toho. Není to žádná věda. Všechno si značit, zakreslovat, jasně. No, asi budu ještě pomaličku dneska skládat, i když už je kolik, 5 hodin, tma. No, budu si hrát, je to fajn. No, dělali, jak je vidět, dělali jsme jako Československo dobrý tanky a dělali jsme i kytary jako Československo dobrý, takže je to hezký. A třeba tyto knoflíky, ty vypadá jak originál Gibsonácký, či si to zaostří. No, to je takový foťák, nechce se mu zaostřovat asi. Prostě je to krásné, fakt, jak, opravdu jako origoš. Pojď do fialo, krásně, jak jsem to vyčistil, tak to je úplně něco jiného. No tak asi tak. A budu pomaličku skládat ty potvůrky. Tak jsme tady. Kytárka je hotová. Už tu visí mezi kamarádkama. Asi takhle vypadá. Ještě tady takhle projedu pěkně. Vypadá velmi krátce, krásně. Ona není úplně černá, je s nádechem do modrá. Tady ten foťák to tak bere, s tím nádechem do tmavě modrá. Jak se říká pařížská modř. I ty knoflíky jsou k tomu přizpůsobený. Kobylku má velmi zajímavou. Je to nádherný kus. No a když jí vemu, holku, kolik má, no odhadem má těch přes 3, dost, ke 4 asi možná, jsem jí nevážil. Tady je k tomu kufr, proto on je jí tak domodrá, aby vlastně to ještě zdůrazňoval, tak ji takhle holku uložím. Pasuje sem prostě ten kufr, je přesně na to dělaný. Je nádherný, tady má kapsičky takhle po dvou stranách. Kufr je uzamykatelný dokonce i, tuším. Má tu zámek, má, ale klíček není, no ale to není nějaký to. Je nádherná, je super. Potřebovala by holka pravděpodobně přepražcovat, protože hrát se na ní opravdu nějak nedá. To by se muselo ještě další práce. Tady má mechaniky, jsem vyšúroval. Je odřená tak, jakože má ty bolesti svý. Je to vintage prostě, naturál. Je krásná. Co jsem se dozvěděl, dočet, tak se tyhle kytary posílaly dokonce i do Ameriky a do Anglie. Takže všechno je původní, nic jsem neměnil. Šroubky jsou jenom vyšurované, jsou původní. No, je hezká. Je hezky udělaná. No samozřejmě teda jsem si říkal, co s ní v mých letech. Kdyby si ji vzal nějaký sběratel, bude to fajn. No tak
jsem určil cenu takových 300 euro minimálně, protože už o ně i v zahraničí je zájem samozřejmě. No jo, každý by to chtěl za 5 euro, tak to si pak radši nechám a bude tam mezi holkama. Mě dělat radost do konce života, co by ne. Takže asi tak, kluci. Je to radost. Že bych se chtěl pustit do hmatníku a předělat, to asi ne. Chci to nechat takhle. Přestejně bych nějak asi na ní nehrál, mám těch kytar dost. Tak ať zůstane v původním stavu. Tak to je celý. Takhle dopadla Jolana. Jolana Diamant 1. Futrál je k tomu takový ten klasický, dávnej. Je to pěkný, jakože. Má těch 3,6, 3,7 kg, 3,8 možná určitě. Nevážil jsem ji, chtěl jsem ji zvážit a zase jsem měl to nějak to zapomněl. Takže to je ono takhle. No, krásná je, že? Krásná je. Opravdu ty naši dědové a tátové dělali dobře. To je všechno, tak se držte a všem ať to šlape a hraje a hlavně v životě.